Čau, já jsem Tom a zdravím vás u prvního dílu ze série Jak si vyrobit medovinu. V tomhle tom seriálu si ukážeme, jak se medovina vaří, jak se vyrábí za studena a v tomhle tom prvním díle si povykládáme něco o tom vybavení, které byste si měli zakoupit nebo které můžete použít a ukážeme si, jak se vyrábí zákvas před samotným vařením a něco málo propočtů k poměrům. Tak jdeme rovnou na to. Co se týče toho samotného vybavení, tak po nějakým hrnci, ve kterém to budete tu medovinu vařit nebo připravovat, tak nejdůležitější je kvasná nádoba. Já vzhledem k tomu, že vyrábím vždycky 25 litrů medoviny, tak používám 30 litrovou kvasnou nádobu. Je to takováhle plastová kvasná nádoba, určená pro, myslím, že kvašení piva. Je s výpustným ventilem, s kvasnou zátkou, ale můžete samozřejmě použít i klasický normálně skleněný demižon, samozřejmě taky s kvasnou zátkou. A ono v podstatě, co se týče těch nádob, je to jedno, můžou to být sudy od co děláte máč, jo, prostě opravdu je to jedno, aby to bylo hlavně těsný a připravy si tam otvor na tu kvasnou zátku. Dál, co budete potřebovat, tak je to stáčecí hadice. Doporučuji zakoupit nějaký větší trichtýř s větším vstupem, tak protože tam budeme přelívat i z hrnců. Takže to doporučuji, pak budete potřebovat nějaké míchátko, ale může to být samozřejmě i vařečka, ono to je úplně jedno asi do začátku. Co určitě budeme potřebovat, tak je hustoměr, k tomu samozřejmě i odměrný válec. To samozřejmě nemusíte mít, ale doporučuji to. Samozřejmě dá se použít i refraktometr, klasický refraktometr, ale na měření hustoty nebo cukernatosti. Nehodí se specializovaný refraktometry, které jsou třeba na měření obsahu vody v medu, protože ty většinou mají zkrácenou stupnici, kde ukazují třeba od 0% vody až třeba do 30%, což my to tady právě potřebujeme obráceně, my potřebujeme zjistit, kolik je tam toho cukru, ale samozřejmě ta stupnice je trošku vyšší. Dál, co budeme potřebovat, nějaký provázek, teploměr, pak budeme potřebovat váhu, co já třeba používám na koření, tak jsou takovýhle papírový louhovací sáčky, abych tam potom to koření nemusel lovit v té medovině nebo v tom roztoku. Co se týče koření, já třeba nejčastěji používám skořici celou, ne mletou. Pak používám badián, pak používám hřebíček a chmel. Já třeba, co tady mám chmel, tak to je teďka vlastně minus minulýho roku, je to chmel Premiant. Když tak všechny ty věci, co tak nějak doporučuji si zakoupit, vám dám do popisku k tomu videu, kde bude i samotný, ke každému dílu, k každému tomu videu bude i popisek, co jsem v tom díle dělal, co je tam potřeba, nějaký teploty, poměry a tak dále, všechno to tam najdete. No a samozřejmě, nevím, jestli jsem to říkal, nějaký hrnec, ve kterým budeme vařit teďka ten zákvas. To stačí nějaký malý hrnec, protože toho zákvasu bude do 2 litrů. A na tohle množství a přemýšlím potom ještě na vaření samotné té medoviny samozřejmě nějaký větší hrnec, ideálně nerezovej. Já na to používám, protože dělám 25 litrů, tak používám zhruba 30 litrovej zavařovací hrnec elektrický, který má výpustný ventil, jo, nemusím s tím nikdy nic rozehřívat, je to úplně ideální, to mě to vyhovuje. Ale když nemáte tak velký hrnec, tak samozřejmě můžete to dělat na dvakrát, na třikrát, no to je celku úplně jedno. A to nejdůležitější bych zapomněl, a to jsou kvasinky.
A já používám kvasinky i živnou sůl od firmy Šimanský, konkrétně kvasinky Power. Jsou skvělý v tom, že se vám nestane, že by vám ta medovina zoctovatila, což bývá častý neduch těch dolských kvasinek. Samozřejmě někdo mě určitě napíše, že používá jenom ty dolské a nesklasilo mu to, ale co se týče tady těch šimanských, mám s nimi velmi dobré zkušenosti a určitě bych vám je doporučoval. Nevyplatí se prostě na tom nějakou kačku šetřit. Tady zhruba těch 20 gramů stojí 112 korun nebo 110 korun a ta živná sůl stojí asi 50 korun a máte to v podstatě na 100 litrů. Takže to si myslím, že se vyplatí. Dál určitě, teďka jak budeme dělat ten zákvas, tak i nějaké petlahve. Tak já si myslím, že to je asi tak k tomu vybavení všechno. A my se jdeme rovnou podívat, co a jak dál. Takže na ten zákvas, jak jsem říkal, budeme potřebovat 120 gramů medu. Takže vezmu váhu a naberu si do něho 120 gramů medu. Trošku cukr natělej. Tak, 120 gramů medu. Dám tam litr vody. Tak, dal jsem tam litr vody a teď to rozmíchám, aby se mi ten med dole nezačal připalovat. Tak, je potřeba to hlídat při tom vaření. A vlastně vysráženou bílkovinu budeme odebírat. Tak, snížím si výkon a vlastně můžu odebírat tu bílkovinu z vrchu. Já dělám ty zákvasy, budu dělat dva. Je to z toho důvodu, že budu dělat v tomhle seriálu jak medovinu vařenou, tak i metodou zastudena. A potom, co nám to projde varem, nebo co to povaříme, tak zhruba těch 10 až 15 minut, tak to necháme schládnout na výslednou teplotu zhruba něco 30 až 35 stupňů, kdy tam pak přidáme ty samotné kvasinky a špetku živné soli. Tak jen pro začátek bych chtěl říct, že nejsem žádný chemik a tyhle ty výpočty berte hodně s rezervou, jsou hodně hrubé. Můj poměr, který já používám na 1 litr vlastně rmutu té medoviny, toho medového rmutu, tak tam dávám 0,7 litru vody a 0,425 kg medu. Tohle je poměr, který já používám, to znamená na 25 litrů toho rmutu. Mně to vychází na 17,5 litru vody do té mojí kvasné nádoby a 10,625 kg medu. Pokud bych tohle z toho rozpočítal, tak proč, samozřejmě vám to nebude sedět, ale musíte počítat s tím, že 1 litr medu je zhruba 1,4 kg. Jo, z toho důvodu jsou tyhle propočty takový. A ta cukernatost by měla být někde kolem 34% toho rmutu, to se potom budeme měřit tím hustoměrem. Takže by mělo vycházet, že by ta medovina měla mít podle tohohle z toho poměru nějakých 17% objemového procenta alkoholu ve výsledku. Ale je tam strašně moc faktorů, ono se to musí měřit vlastně před tím vaření nebo po tom vaření a potom se vlastně dolívá voda, protože nějaká voda se při vaření odpaří. A měří se to potom po vykvašení. Jo. Takže ve výsledku z toho poměru byste měli dostat dobrou medovinu někde kolem
Já si vždycky říkám kolem 13% vlastně výsledného alkoholu. Nemám rád silnější, slabší už by byla šťávička, takže tohle to mě tak osobně vyhovuje a mám s ní dobré zkušenosti. Co se týče koření, tak já na těch 25 litrů toho hrmotu používám 30 gramů z kořice celé. Potom dávám 6 gramů badiánu. Dávám 5 gramů chmelu a dávám 20 kusů hřebíčku. Hřebíček. Tak k té skořici určitě nepoužívejte mletou, to by bylo humus. Skořice celá, ta se pak nadrtí, ukážeme si to potom dál, jak se to měří, jak ta hustota, jak se tam připravuje to koření, ta skořice, jak se to dává do těch pytlíčků, ale to si ukážeme až v tom dalším díle. Tak, teplota mi klesla na nějakých 31 stupňů, což je super. Obsah toho balení těch kvasinek, které koupíte, tak je 20 gramů. Je to vlastně na 100 litrů medoviny, doporučuju dávkování 10 až 20 gramů. Na 100 litrů používám tu vyšší hodnotu, to znamená, že já budu mít 25 litrů, což je čtvrtka, takže nějakých 5 gramů. Tak. Do každého toho z těch dvou hrnců si dám 5 gramů těch kvasinek. Teďka tam přidáme tu živnou sůl. A tam je dobrý dávat špetku soli, takže já vezmu na malinkatou žičku. Opravdu takhle špetku do každého těch dvou hrnců. Jo, takhle trošičku. Tak. Teďka to rozmíchám pořádně. Tak, po důkladném rozmíchání si to přelejeme do PET lahví. Tímhle s tím máme zákvas připravený. A neuzavíráme to vrškem. A já doporučuji vzít buď klasickou kuchyňskou utěrku, a nebo stačí kus vaty, ale tak, aby vám to nespadlo dovnitř, a jenom to takhle uzavřít. Spíš jde o to, aby to mohlo, aby to dýchalo. Ta vata by byla samozřejmě trošku vhodnější, ale i ta papírová kuchyňská utěrka bohatě stačí. Jo, ne na těsno, to už bychom tam rovnou mohli dát ten vršek, takže jenom tak jako zlehka, aby nám tam nic nenapadlo. A nechám to, já to nechávám takhle v kuchyni a zhruba ty 3 dny nechat prokvasit, pak uvidíte, jak nám to krásně kvasí. A po těch 3 dnech minimálně, já nevím, jak mě to vyjde, tak budeme pokračovat ve vaření medoviny. Tak já si už myslím, že jsme u konce tohohle videa. Zákvas máme hotový, ten teďka nechám tady někde odstát, jak už jsem říkal, nějaký ty 3 a více dnů. Cesta mezi tímhle s tím je ještě hodně dlouhá, tam je to několik měsíců. Tohle video bude vycházet pravidelně, tak jak tu medovinu budu dělat já. Takže pokud chcete klidně vařit se mnou, vařte. Vždycky budu vykládat, co nás bude čekat dál, takže
V dalším videu se budeme medovina vařit, budeme dělat tu medovinu za tepla, vařenou, a pak v dalším videu bude zastudena. Ty dvě videa vyjdou asi nějak zhruba stejně, protože každý si vybere tu svou cestu, která mu je blížší. Pak samozřejmě budeme několik týdnů čekat, než nám dojde to bouřlivé kvašení, a pak těch postupů dál, nebo těch kroků dál, budou ještě asi 2 nebo 3, kdy budeme v podstatě to přelívat, ale to si řekneme v dalším videu. Tak jo, zůstaňte se mnou, dejte ještě tak odběr, budu za něj rád, a u dalšího videa čau.